Marcela naprosto propadla Turecku a protože tam byla již 8krát, zvládá s přehledem i břišní tance. Myslím si, že ten konkurs se od začátku musí trošičku brát s nadhledem, protože se přihlásila spousta lidí a každý chce vyhrát, každý se chce stát tou superstar a někdo to štěstí mít bude a když to štěstí já mít zrovna nebudu, tak si myslím, že rozhodně to není poslední šance. Aspoň doufám. Co si zamanu, tak se snažím udělat všechno pro to, abych dosáhla svýho. Chtěla bych trošičku okusit život v showbiznesu. Na to, že Marcela dělá osobní asistentku ředitele, byla na konkurzu roztomile uvolněná. Je to prostě číslo. 3570. Já na to mám, já si to skočím, já na to mám, já si to skočím. Takže já jsem Marcela Pražáková. Připravila jsem si pro vás 2 písničky. Jednu takovou baladu, Toni Braxton, anglickou, a druhou karmu Sedam Dana. To se teď pouští na diskotékách. Zaspějte tu karmičku teda. Dobře. Tak, ty voje to vyšil 2 sejla, strach da će ipak završiti, žudim za togom, vladam sobom sada, vjeruj mi něčem nekog izgrada. Pojnovi moj sve nas dvoje, pojnovi moj isto ko juče, zlike su pričale, a moje te oči dražile. Já přátelé, oznamuji, že vypínám mozek a já bych vás poslal do dalšího kola, protože tohle chci vidět ještě jednou. Jo, já bych vás taky poslala do dalšího kola, ale musíte mi slíbit, že se naučíte dejchat. Já mám slíbeno od profesorky naspěv, Nový plíce. že když postoupím, takže mi dá hodinu soukromou a naučí mě pořádně dejchat. To by bylo bezva, no. To je náhodička. Vím, že modráta, že to s váma cákne, ale... Já vás taky posílám, jeďte. Já vám strašně moc děkuju. No tak není zač, Marcelo, není zač, Marcelo. Hlavně, že jste přežila. Tam taky strašně moc děkuju a vám samozřejmě taky. Děkuju, uvidíme se. Mám to! Děkuju moc porotně, strašně moc děkuju, byli fakt úžasný. Na ty, kteří vycházejí z místnosti, je hezký pohled. A musím přiznat, že i my jsme se občas neudrželi a radovali se s nimi. Ale je třeba znova připomenout jednu maličkost. Na to, abyste se mohli radovat, musíte nejdříve dobře zaspívat.